Vážení lékaři, věděli jste, že vaší povinností je monitorovat teplotu a vlhkost i u obyčejných dřevěných špátlí? Stejně tak i monitorovat teplotu a vlhkost u obyčejného digitálního tonometru. Věděli jste, že výrobce stanovuje v návodu použití i životnost přístroje? A věděli jste, že záznam teploty musí být po 15 minutách? Protokoly o kontrole mluví jasně. Je třeba dodat návod v českém jazyce a také nabývací tituly, tedy fakturu nebo dodací list ke všem zdravotnickým přístrojům a prostředkům. U přístrojů, jako jsou tonometry a váhy, je také potřeba kontrole předložit potvrzení o ověření. Abyste měli čas na léčení pacientů, připravili jsme pro vás řešení. Program Aptien je navržen tak, aby vyhovoval všem legislativním požadavkům kontrolních orgánů. Ihned po ruce a v digitální podobě zde naleznete dodací listy, protokoly o ověření i aktuální návody v českém jazyce. A jak se řeší ostatní zdravotnické prostředky? V záložce zdravotnické prostředky budete mít přehledně srovnány veškeré přípravky a nástroje označené MD, Medical Device, jako jsou třeba obyčejné odběrové jehly, a IVD, jako jsou třeba proužky na orientační stanovení moče či sety na měření CRP, které také podléhají evidenci, včetně návodů v českém jazyce. Jednotlivé karty zdravotnických přístrojů i zdravotnických prostředků obsahují informace, které požadují kontrolní orgány při plnění legislativních požadavků, jako jsou informace o pořízení, uvedení do provozu, kalibrace, validace, expirace, teplotu a vlhkost skladování a také i možnou expiraci či vyřazení. V rámci služby Audit ordinace vložíme veškeré informace o těchto prostředcích do systému Aptien za vás. Papírové dokumenty z vašich šanonů zdigitalizujeme a vložíme ke kartám jednotlivých přístrojů a zdravotnických prostředků. Zbavíte se tak papírové dokumentace a kontroly se u vás zdrží jen chviličku. Chceme, abyste léčili, ostatní nechte na nás.